Pozor, úsekové měření. Limit 50. Jedete 60. Pozor, jedete 57. Ročník samostatné české ligy dnes večer slavnostně zakončí gala večer, na kterém vedení fotbalové soutěže ocení největší osobnosti uplynulé sezóny. Kdo byl nejlepším hráčem, bude se rozhodovat mezi Oskem Dočkalem ze Sparty. Konec úseku. Průměr 51. Tady na kterou stranu je? Pozor, úsekové měření. Limit 50. Jedete 54. Pozor, jedete 59. Konec úseku. Průměr 47. Sida.